Prague City Tourism patří mezi nejúspěšnější příspěvkové organizace pražského magistrátu a to je podle radního hlavního města pro cestovní ruch Jana Wolfa hlavní důvod, proč by měla být tato příspěvková organizace ještě do podzimních voleb transformována na obchodní společnost. A společnosti, které mají více než 50% z vlastních tržeb a zisků, tak by měly být transformovány. Jsou to společnosti, které mají největší předpoklady k tomu, aby dobře fungovaly a aby městu vydělávaly finanční prostředky. Pražská informační služba má velký příjem na své fungování z ostatní činnosti, to znamená dotace z hlavního města je zhruba 30% z jejich celkových nákladů. Hlavním úkolem Prague City Tourism je propagace a marketing zaměřený na rozvoj domácího a zahraničního cestovního ruchu, a to jak v rámci České republiky, tak v mezinárodním prostředí. V současné době bývalá Pražská informační služba už nefunguje jako organizace zaměřená na encyklopedickou znalost metropole, ale místo toho se stala aktivním manažerem cestovního ruchu pro hlavní město Prahu. Přechod z příspěvkové organizace města Prague City Tourism na akciovou společnost, tak ten velmi vítáme, protože by nám to umožnilo spoustu věcí. Odpadla by částečná byrokracie s výběrovými řízeními, dokázali nebo vymanili bychom se z tabulkových platů a dále například v rámci ekonomického vyúčtování ušetření na DPH a dalších odvodech. Prague City Tourism, dříve Pražská informační služba, je příspěvková organizace hlavního města Prahy. Byla založena 1. ledna roku 1958 jako samostatné kulturně informační a vzdělávací zařízení pro podporu cestovního ruchu v Praze. Pokud by její transformaci na akciovou společnost schválila rada i zastupitelstvo hlavního města Prahy, dá se předpokládat, že akciovou společností by mohla být ještě do konce tohoto roku. Milan Řepka, Televize Praha.